Dámy a pánové, my teď představíme ještě další vizuály k volební kampani. Chci připomenout, že v roce 2010 si 3 miliony občanů České republiky nenašlo čas jít k volbám. Jak to dopadlo, víme všichni. Vznikl slepenec ODS, TOP 09 a Věcí veřejných, toho pomyslného nového větru české politiky. Nakonec z toho byla ohromná blamáž a Česká republika je po 3 letech takové vlády v totální společenské, ekonomické a také mravní krizi. Chtěl bych vyzvat všechny občany České republiky. Prosím, najděte si 30 minut a příští víkend, byť bude prodloužený a znamená několik svátečních dnů, věnujte čas budoucnosti České republiky. Věnujte čas sami sobě, svým dětem, svým rodičům a tomu, jak se jim bude žít v našem státě. Jde doslova a do písmene o každý hlas. A my chceme apelovat především na levicové voliče, protože ti, kteří jsou spokojeni s ODS, s paní Němcovou, s panem Kalouskem, ať jsou třeba doma, nebo je volí, ale nám jde o levicové hlasy. Prosíme levicové voliče, aby přišli k volbám a dali hlas sociální demokracii. Jde skutečně o hodně a rozhodnout může každý jeden hlas. Každý občan, který půjde volit, bude rozhodovat mimo jiné také o tom, jaká bude výše důchodu, jaké budou ceny léků, jak bude vypadat minimální mzda, anebo zda na pultech budou také kvalitní a bezpečné domácí potraviny. Takže ještě jednou, dámy a pánové, apel na levicové voliče. Prosím, věnujte 30 minut příští pátek nebo sobotu tomu, abyste šli volit. A vezměte také svoje příbuzné, oslovte svoje známé. Jde o budoucnost České republiky. Děkuju.